prostě mu úplně lidi psali na Instagramu, že názor, ať mu na něho napíšou, jo. A Jakože, cože? názor, ať mu lidi napíšou jako na Instagram, jo, na storyčko, No. na něho, na Jakuba. Je. A že prý, nechápu, jak ti lidi můžou říkat, že jsi taky vypatlaný, ty jsi úplně nejvíc v pohodě, čau. Aha, a říká to právě, který ho Je má, podobně vypadlaný, přesně. nebo který dal follow na Instagramu, a on nikdy neviděl, ani si nikdy nepsal a tak. No, však právě to taky, Jakže ještě jednou toto? že co si, že nechápu, jako tobě lidi můžou říkat, že jsi nějaký špatný, přitom jsi úplně tak- mega dobrý čávo, no. Jako, tak proč to ti lidi říkají? Proč těch lidí je tolik, co to No. říkají? Ono, pomluvy se nedělají jenom tak, já prostě kokot nejsem, víš co, a nikdo mi neříká, že prostě jsem kokot, chápeš to? Ale prostě víš jak, všichni prostě mluví,